Jména společnosti KK Metal, akciová společnost, byla odstartována nejrychleji Eastern Line na nohách, dále potom aglomerace na bariéře a společně s touto dvojicí je tam i Pintoretto, dále potom Cipollina, následuje Quincy, Storm of Gracie a Sněžku Decorus. Storm of Gracie se propadá na předposlední pozici, Corpus Delicti pole uzavírá. Předostu aglomerace, která využívá pozice při bariéře Eastern Line těsně na druhém místě. Dále potom Pintoretto, Cipollina, Decorus a Quincy. Dále potom Captain, je tam Paleta a Undertension, který nám točí do prostoru cílové roviny. V čele dostihuje stále aglomerace, z nějž útočí Eastern Line, při bariéře se snaží dál točit Pintoretto a Cipollina. Rovněž tak Quincy se nevzdává, dále Decorus, ale zdá se, že zbytek pole již do boju vítězství nezasáhne, stále aglomerace a Eastern Line bojují vítězství v dnešním 7. dostihu. Kdo to bude to aglomerace nakonec. Aglomerace první, Eastern Line na druhém místě, dále Cipollina, Decorus a Pintoretto hlava, dále Paleta, dále potom Quincy, Undertension, Storm of Gracie.